zdržovala já nějaký čas. V tom z vysílačky uslyšel jsem ten klukovský hlas. Reprák praskal jako přikůž. Já snad ústící járový kouřil. A cítil jsem, jak slunce do skla pere. Když pozval se tady kanál 1.4, slyšíš, mluv s tedy bére. Vzal jsem teda mikrát. Dělám to tak nic. Já nemám vůbec návod. Tak povídám, halo, ahoj, volám tě tedy bére. A jak nikdy směr. Pak bylo ticho a já chtěl vypnout ten král. Potom uslyšel jsem zase jeho halo a já že poslouchám. Vzal jsem si cigáru a škrtnul benzíňákem a kluk jménem tedy bér vyprávěl příběh nehleda jaký. O tom, že nechodí a žije v kolečkovém křesle. V tom hlase byl smutek, ale vůbec nejpon skleslý. Táta, že se zabil na traku, ale na 1.4 byla jeho značka a jediný, co po něm zbylo, je ta vysílačka. O tom, že máma přes den pracuje a po nocích jim pláč, že ví, jak je to těžký nedat se neuvláč, že je přes den sám tak velmi trakerů mačka a jeho jediný spoj se světem je ta vysílačka. Takhle mluví s chlapama, jako by mluvil s dámou. A zdá se mu, jako by tátu zachránil před dámou s kosou, před zubatou. Ví, že už na slíbenou trasu státu nepojede. Chtěl prej daleko jet. A trasa s vozejškem od okna ke dveřím je teď jeho celý svět. Tak jeho smutek zavrnul trak za stavu. A nezačít brčet, mě stáhl spoustu sil. Řekl jsem si, kašlu na trasu. Já cítil jsem, že to nesnesu. Tak jsem se zeptal tedy Béra na jeho adresu. Pak jsem hned tím směrem svůj draně na zem dojel. Zdálo se, že se zázrak stál. Šňůra draků stála v řadě v ulici. Ujce hrála všema barvama a já byl snad tisíci. A tak autáky vozili tedy Béra sem a tam. Ta jeho vysílačka byl snad božský telegram. Já jako poslední jsem ho do kabinky nes. A když tam vysvítila jeho šťastná tvář, já byl nějaký jiný. On si hrál s houkačkou, já se mluvil s plynem. Hrezi na mě myšlenky o věčný pravdě a o věčný vině. Držel mě za ruku a řekl mi, že mě pozná podle hlasu. Já mu řekl, že je dobře. A o ní měl jsem od úžasu. Když jsem ho odnes do domu a štval auťák, abych nahnal čas, bez rádia se ozval ženský hlas. Já myslel na to, jak osud všechno zabudá. Kdy říkala, který bér měl dneska nejlepší den života. Přála mi, aby na cestách byl se mnou Bůh, že jsme dnes prorazili ten její bludný kruh. A já už vím, že ať pojedu, kterým chci směr. Budu v duchu vždycky sedět v kapšnosti, pan tedy bér. Usmíváš.
jsem se tu ztratil. A vidíš, možná už zítra se budu bát já, že se zase někam zadíváš a pak odejdeš s někým úplně jiným. Je to tak zvláštní, jak rosteš, přestáváš mít strach a já se začínám bát. Věčný neomylný čas počítá tvé minuty. Oblaka úzkostlivě střeží své nejjasnější hvězdy, ale ani slunce neuchrání své nejteplejší paprsky, když je zavolá blankitná obloha letního dne. Ne, nikdy jsem nevěřil, že budeš stále žít v domě svých hraček. Ale až vyrosteš z mého náručí a můj svět bude pro tebe příliš malý, nikdy nezapomenu, jak si vířila prach a roznášela panenky po celém domě. Nosila si s ním i kus slunce. Prach se usadil, panenky uviděla máma, ale tvoje zář zůstane navždy v nás. Tak tady jsem a vyprávím ti zatímco ty spíš. Vlastně protože spíš. Kdybys viděla moji tvář, jistě by se ptala, na co myslím, a já asi bych nedokázal říct ani slovo. Dívám se na tebe a vidím spící krásu. Teď už se jen skloním, abych tě políbil. Nezbudíš se, dobře to vím. Vždyť podle pohádky jen krásný mladý princ může otevřít tvé oči. A já jsem jen otec budoucí ženy. Tak tedy spí. Kdo ví? Možná už zítra se probudíš a budeš velkou slečnou a vůbec si neuvědomíš, že jsi se změnila uprostřed svého snu. Ale možná, že to poznáš na mě. Až jednou budu docela jiný. Trochu zamyšlenější, trochu vážnější, trochu smutnější, ale nesmírně bohatý. Dnes v noci jsem viděl princeznu. A cítím se jako král.